Elegantní multifunkční tiskárna se skenerem, která disponuje dvěma podavači na klasický a fotografický papír. Umí potisknout nálepky na nehty, CD, DVD i Blu-ray nosiče. Tiskne rychlostí 15 obrázků za minutu nebo 10 při barevném tisku a můžete ji pohodlně ovládat na dotykovém displeji nebo přes svůj mobilní telefon. Uvnitř balení najdeme 6 barevných kartridží, várku fotopapíru od Canonu, dále nezbytnou kabeláž, instalační CD s návody a samozřejmě samotnou tiskárnu Canon PIXMA TS8350A. Tiskárnu zapojte do sítě, zapněte a postupujte podle pokynů na displeji. Jakmile bude v pohotovostním stavu, je na čase do ní postupně vložit všechny přiložené inkousty. Tenhle Canon umí právě díky těmto inkoustům tisknout nádherné fotky v kvalitě fotolaboratoře. Pomocí technologie Fine a inkoustu ChromaLife 100 budou vaše fotky naprosto dokonalé a jejich životnost se počítá na desítky let. Výrobce dokonce slibuje rovnou stovku. Tak si hned nějakou vytiskneme. Stačí na mobilním telefonu vybrat fotografii a poslat ji přes funkci Mopria u Androidu nebo AirPrint pro iOS s duchem přímo do tiskárny a počkat, až se vytiskne. Daleko větší komfort ale budete mít s aplikací Canon Print, kterou si zdarma stáhnete z obchodu ve vašem telefonu. Po její instalaci ji spárujete s vaší tiskárnou a následně získáte kontrolu nad všemi jejími funkcemi, včetně zabudovaného skeneru. Výhodou je, že se vám naskenovaný dokument stáhne přímo do vašeho mobilu v rozlišení až 4800 na 2400 dpi a vy ho pak můžete i hned sdílet. A komu ani tato možnost nepřijde dost rychlá, obzvlášť pokud budete chtít například vytisknout fotky z vašeho foťáku, pak vězte, že tahle tiskárna má i slot pro SD kartu. A svoje fotky tak můžete tisknout přímo z ní. A zatímco vyzkoušíme několik ukázkových tisků, pojďme si shrnout, co všechno PIXMA TS8350A nabízí. Tak hlavně je to velmi kvalitní tisk fotografií na fotopapír, což ocení nejeden fotograf. V zásobníku si můžete připravit až 20 fotopapírů najednou. Pro obyčejný tisk se do druhé přihrádky vejde 100 listů papíru, černobílých dokumentů vytisknete až 15 za jednu minutu, barevných 10. Tiskárna automaticky rozezná velikost papíru, což se hodí hlavně při tisknutí adres na obálky. Ženy zase ocení možnost potisku nálepek na nehty a úplně všichni pak funkci, díky které si potisknete jakákoliv média velikosti CDček a už nikdy nebudete muset hádat, kde máte uložené fotky z dovolené.